Dobrý den, já vás moc zdravím z Tympána a chtěla bych se s vámi podělit o to, co jsme si pro vás připravili tento týden od čtvrtka do neděle, protože bohužel svět knihy, což je naše hlavní jarní akce, na kterou se vždycky moc těšíme a pro kterou vždycky si připravíme spoustu novinek, tak letos neproběhne. Tak jsme si pro vás připravili svět audioknihy. A já tu mám Tomáše, ředitele. Pána a chtěla bych se ho zeptat, Tomáši, co všechno jsme si nachystali na svět audioknihy a co vlastně všechno to bude obnášet a na co se můžete těšit. To zní jak over to you, Tomáš ve studiu. Ale tady je Tereza se mnou, naše šéf-redaktorka, taky bych ji měl představit. No, pravdu má v tom, že svět knihy je vždycky pro nás klíčová událost jara a většinu té produkce na první poletí směřujeme ke tu knihy, což potvrdí všichni tady naši pracovníci, co tam sedí za oknem a snímají to, že na svět knihy je vždycky největší stres a máme toho hrozně moc. Já jsem tady jako ve spolupráci jsme se sepsali, co všechno jsme vydali, je toho celkem 25 titulů, z nich dobrá polovina je na svět knihy vyloženě připravovaná a je připravovaná tři čtvrtě roku, takže to, že to zrušili dva měsíce předem, už nám mnoho do těch plánů zasahnu nemohlo. Eh, takže my to všechno vydali a eh, mám tady ten seznam. My bychom správně měli teďka to všechno projít a říct vám, co samý krásný krásně jsme vydali, ale všechno se stihnout nedá. Tak co z toho vybereme? Tak, eh, vyber něco z toho, co jsme vydali. My, my, vždycky na světě knihy prezentujeme celý ten kvartál, nebo jak se to říká odborně, několik měsíců před tím ten knihy, to znamená vše, víceméně všechno, co vyšlo od začátku roku. Všechno nezvládneme, ale něco bychom měli. Tak, třeba Schindlerův seznam. To je první na seznamu, mám to tady zaznačený oranžově. Eh, co bychom k tomu řekli, k Schindlerův seznamu? To všichni znáte z filmu, ale ta knížka je lepší, že jo? Ta knížka samozřejmě odhaluje i historické kontexty a e, další vlastně biografické kontexty, e, které se do toho filmu nedostaly. A, a kromě vynikající interpretace e, pana Beneše, Vladislava Beneše, e, je tam i skvělá hudba od Dominika Svobody a e, taky e, jsme tu knížku, audioknížku e, zvládli vydat fyzicky, takže má i krásný obal od Toybox, Uh, takže... Uh... To i ty sbírá jednu se do zadruhu, takže to je jasný no tak. kandidát na audioknihu tohoto roku, až budeme příští rok zase soutěžit. Dobře, tak potom tady máme 12 pravidel pro život. George B. Peterson, to je takový veřejný myslitel, kterého určitě všichni znáte. Mnozí z vás tajně ho posloucháte na YouTube, tak už tajně nemusíte, už si to můžete pořídit a poslechnout si ho oficiálně. S, leco, z toho by se dalo určitě aplikovat i pro život. Určitě ano. Um, teďka to... v této ne, lehké době. Je to tak. tak. Řekl. A krásně to načetl Aleš Procházka. No. Ať, ať načte Aleš Procházka cokoliv, vždycky tak to stojí zapohede. za to. Takže um, doporučuji 12 pedel pro život. Um, poučit se o tom, co se teda má dělat a nemá. Um, nevím, jestli tam je i ta, ta klovací... Um, Klovací pořádek Krabů, nebo jak to tam bylo. <laughs> je tam je tam ledacos. Je to prostě z od to mě ruských velmi... románů přes Bibli až k nejnovějším výzkumům z biologie, jo. takže opravdu. To mě zajímalo, když jsem, jsem to slyšel poprvé. Eh, pak jsou tady dvě dvě dětské knížky, které jsme vydali skoro jako ke světu knihy, ale vyšly teda už dřív. Eh, jedna z nich vyšla. Jedna z nich byla poslední, která vyšla na CD před koronou. Protože jak se zařeje obchody, tak jsme přestali vydávat CD, neboť nebylo kam je posílat. A to je od Jiřeho Hluba, jak se zbavit mstivý Sony. Já mnozí to o mě vědí, ale mám dvě krásné, šikovné, chytré dcery, které intenzivně poslouchají. A Tonička říkala, tati, to je úplně boží. Takže ta bude chtít další díly. Jak se zbavit mstivý Sony? No, a z dětských knížek tam ještě, ještě máme. tam ledový drak. Ledového draka, což je asi v podstatě jediná. Čistě dětská knížka od uh, George R. A. Martina, což je asi současný nejznámější uh, fantazi spisovatel. Uh, a je to taková perlička, se kterou jsme si docela dali práci, je tam taky skvělá hudba krásně to načetla Marie Štípková. A rozhodně to není jenom pro děti, ale naopak je to prostě pro všechny milovníky fantazie. A to zase doporučuji moje starší barunka, která to četla v, v knižní verzi před pár lety. A vlastně na její doporučení jsem si to přečetl a na její doporučení a tu četbu jsem to pak prosadil, že to musíme udělat, že to je nádherný. Jak mám ty cedy šikovný. Tak, to jsou ty, co jsme vydali před světem knihy, ale který bychom asi těch knih prezentovali jako novinky. A teďka tady máme devět novinek, které vychází ke světu knihy. Některé už máme za sebou. Um, od dála Čarodějnice, Eh, jasná klasika, to jsme teda s ohledem na okolnosti kalendářní vydali na Čarodějnice, ale bylo to myšleno se tu knihy. Eh, to asi není třeba nějak extra představovat. Je tady jedna Agáta Kristý, zkouška neviny. To už jsme taky vydali už ano. o něco dřív, ale právě ku, ku příležitosti dvojitého výročí Agáty Kristý. Uh, a je to taková netradiční detektivka, není tam hlavním detektivem žádný z těch uh, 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 hlavních detektivů Agáty Kristý, hm. ani Slečna Marplová, ani Erkel Poirot. Nicméně je to neméně napínavé a určitě to s, uh, stojí za poslech. A potom tam máme uh, s velkou, uh, velmi očekávaný hit uh, Jako v Nebi, jenže jinak, což je pokračování uh, audioknižky Radí ze Šile v divočině od Aleše Palána. A jsou to vlastně rozhovory se samotáři napříč celou Českou republikou, tentokrát ne, tedy pouze ze Šumavy. A každý z těch rozhovorů stvárnil jeden, jedna herecká osobnost svým osobitým způsobem. Takže... Jo, tu první, s tou první jsme získali nějaké ceny audokních roku, eh, tak věříme, že druhý díl bude ještě lepší, až získáme jich ještě více. Eh, rozhodně se teda ta první knižka velmi dobře ujala ehm, a kde kdo ji chválil, tak já věřím, že tahle bude opravdu ještě lepší, protože Aleš Palan s každou další knížkou je lepší a lepší a ať napíše, co napíše, vždycky je to perla. No a já bych jenom dodala, že jako v nebi bude možná lepší, ale rozhodně je trochu jiná. A to hlavně tím, že je tam méně pochmurnosti a více humoru, což, což já teda osobně opravdu oceňuju, že jsou to, to je člověky zasmějeno. To je pravda, no. Em, tak a já, jsem, já, já, já se omlouvám, že jsem takový jako, um, jak bych to řekl, komediant, ale já když vidím, že mi tady natáčejí a tam je prostě v, v režii prostě eh, několik chlapů a hrozej nám, já vždycky prostě mám ten, si to udělal srandu, ale ono to není sranda, to je hrozně vážná věc, je Takže. Je to tak. Ale omlouvám se, je že ještě... jsem jako možná zněl trošku eh, eh, sarkasticky, to vůbec nebylo záměrem, to je jenom tak, že prostě mi to tak hubě narostlo. Ale já to myslím smrtelně vážně. Máme tam ještě jednu takovou velmi eh, jaksi podobnou eh, žánrově eh, významnou knihu eh, jaksi publicistického charakteru. A, a tím je celkovo eh, dílo, co se děje se světem, s otazníkem, eh, což eh, bychom všichni rádi věděli. A kdo to chce vědět, tak ten si to musí koupit. Eh, Můžeš mě prosím tě prozradit, co se děje se světem? Já mám pocit, že nám ten svět úplně eh, nějak se eh, otočil dvakrát nahoru a zpátky. Ne? No, tak svět se eh, ubírá ku, ku předu a zároveň zpátky rychleji než kdy dřív, bych řekla. A všechno to moc hezky popsal právě Václav Cíle, který dokonce eh, z části sám tu audioknižku interpretoval, za což jsme moc rádi, protože samozřejmě ten osobní vklad toho autora je tam vždycky znát a jinak v zbytek teda načetl krásně Martin Mišička, takže taky moc doporučujeme, je to velmi inspirativní a obsáhlé a zajímavé, zajímavý poslech. To tak. je třeba zjistit, protože mě se každou chluku někdo ptá, co se s tím světem děje a teďka konečně můžu říct, já vím. A takhle jen prostě... Poslat download poslat, takhle v našem poslat, Takhle poslat download. Ano. Eh, Dobře, to jsme skoro, skoro hotovi, ještě nám zbývají raz, dva, tři, čtyři. Eh, kromě toho, že ty audioknihy na svět knihy eh, vozíme jako novinky, tak většinou tam zveme ještě nějaké eh, z těch tvůrců, aby nám to představili osobně. Eh, to teďka virtuálně budeme dělat taky. Nejde to úplně tak jako krásně, že byste si mohli potřást rukou s někým, ale že byste mohli získat ještě podpis, tak na download se podepsat prostě nedá, elektronické podpisy zatím ještě neumíme, ale Jednou z nich je od Brana Aldise Non-Stop, což je v mém milovaném žánru sci-fi taková libůstka. Čte to nádherně David Matásek a kdo máte rádi krásně vypointované dílo s překvapivým závěrem a morálním přesahem ve sci-fi žánru, tak lze doporučit to. Mě to velmi oslovilo, když jsem to četl až jsem jako řičel nadšením a psal jsem, psal jsem eh, do Arga pochvalnou recenzi tehdy. <laughs> tak to, to, to bych doporučil já. Co tam máme dál? Dál tam máme eh, Oheň a krev, eh, což je pokračování nebo také volně navazující eh, na ságu eh, George R. R. Eh, je to eh, Jsou to kroniky toho západozemí, ale eh, chronologicky předcházející té sáze slavné, stvárněné v seriálu. Takže to určitě taky bude stát za poslech. No a potom, potom tam máme první díl historické ságy Vlastimila Vondrušky, další, a to Prodavači ostatků. Budeme vydávat vlastně jako osmidílnou ságu na osm audio knih odehrává se v době Karla IV., Uh, a, v, a to po celé Evropě, nejenom teda u nás v Čechách, ale i s přesahem do Francie. A uh, je to určitě pro všechny milovníky vlastní malé vondrušky něco, co nesmíte minout. Jo, takže po eh, sáze o přemyslovcích a o husitech eh, a eh, ještě teda ten Křišťálový klíč vlastně to, to jsme zapomněli. Já to tady mám třikrát potvrzený. Eh, taky vychází kři, Křišťálový klíč 2, což je další sága. Eh, vůbec ty audiokní se na ty sáky hodějné. To je prostě ideální nosič. Kdo by to čet? To nikdo... Noste to prostě sebou v kabelce. To je prostě tlustý, velký, mnohadílný <laughs> audiokniha nejlepší nosič. Jasná věc. A, a ještě poslední, kterou bychom rádi zmínili, teda já, je další moje milované dílko, co jsem prožíval v mnoha hodinách se svými dcerami. A to je fantastický pan Lišák od Rualda Dála což je náš eh, rodinný vzor. To je takový... Tak bych chtěl to umět, no. Jak ten fantastický pan Lišák to umí. Bohužel prostě nejsem tak fantastický jako pan Lišák. Ale eh, David Novotný ano. Je to tak. Eh, a Duál dal neméně. Ano. To je nářez, co? Tolik knih. Takže... A to jsem, to jsem bych tady jak 12 vynechali. Já to schválně přeštěl názvy, jo? Parazit, už teď si mrtvá. Klub nenapravitelných optimistů, Baječní krámek s čokoládou, Kouzlo maličkostí, Atuánské hrubky, Kluk spolkne vesmír, to jsme říkali, to jsme říkali, Nejhorší děti na světě dva, Dobrý ročník, Farma paní Larifáry. Snad jsem na nezapomněl. Když tak mě to připomeňte, napište nám e-mail Tomáš je zapomněl si tuhle knížku zmínit. Jinak je to samozřejmě všechno na našich stránkách a můžete si k tomu přečíst anotace a něco o interpretovi a tak dále. Pustil ukázku na Timpanum CZ, ale to všichni víte, to nemusím připomínat, protože Ale nejste zapomněli hlupí. jsme na jednu důležitou věc, která <coughs> taky patří k, ke světu knihy a to jsou uh, besedy a setkání s tvůrci. Uh, a jak už naťuknul Tomáš, tak jsme se i tak rozhodli uh, to nějak aspoň pojmout v rámci našeho světa audioknihy. A to jak? No, já jsem si vybudoval takový oslý můstek, já jsem ho trestu hodně zabil úplně. No, eh, mnozí z těch herců eh, byli tak laskaví, že nám eh, načetli zdravici, nebo eh, nejen herců, ale i spisovatelů, takže ty zdravice vám budeme posílat, eh, ať jste taky pozdraveni a osvěženi. Eh, Prozradím vám tajemství, my jsme dneska předtáčeli křest. Audioknihy Nonstop, stop který, který vlastně budeme oficiálně, teda se bude dít až na světě knihy za pár dní, ale tak teďka se to dá předtočit, jak v televizi. Takže nějaké křty tam budou, nějaké, nějaké známé tváře, nechte Přesný se překvapit. Tak. Hodně to záleží na tom, kdo, kdo z nich má a nemá tlačítkový nebo chytrý telefon, případně kam se dá dojet s mikrofonem, takže těšte se. A potom samozřejmě ke světi, světu knihy patří vždycky akce a ty jsme si pro vás připravili také, protože to je důvod taky, proč se vydávat na dalekou cestu do Prahy pro spousty z vás. A ty akce budou rozděleny podle těch čtyř dní. Tak Tome, jestli no. bys tomu něco řekl? Kdo z vás jste někdy byl na světě knihy? To víte, že vždycky trvá čtyři dny a vždycky je tam prostě mraky v obchodu, tisíce návštěvníků, desítky, stovky knih, audioknih, kmání. Kdo se v tom má vyznat? Takže my vám to budeme prezentovat po kouskách. Každý den uděláme jednu na webu timpanum.cz, bude každý den jedno, my tomu říkáme interně patro, to znamená prostě, to uvidíte, až tam přijdete, bude vždycky věnované jako tomu jednou tématu, čili čtvrtek, pátek, sobota, neděle, budeme mít veletržní slevu. Na světě k my máme nižší. Teďka jsme si říkali, že teda, když je to do Prahy tak daleko, že musíte vážit nějakou cestu, tak virtuálně vám teda dáme lepší slevu. Takže 30% bude veletržní sleva tentokrát. To je pěkný. A to se vyplatí. Ve čtvrtek vám odprezentujeme všechny novinky, co jsme tady zmínili tak ty budou, nebo možná, že se tam všechny na to patro nevědu, ale ty hlavní tam budou zmíněny, zařazeny v pátek, protože v pátek vždycky bývá veleslavná debata odpoledne o fantastice v české a světové literatuře, tak v pátek teda bude sci-fi a fantazy, to znamená, kdo chcete nonstop stop oheň a krev, Uh, atuanské hrobky a já nevím, co všechno dalšího. Ledového draka. Ledového draka, tak... Uh, a samozřejmě Nila číhejte, uh, A Nila tak čihejte. No, Nila, my jsme řekli Nila Gejmena. Číhejte na... Jak to, že ho tady nemá v seznamu? Neil Gaiman, no, Anansiho Boys. Uh, a Gaimena, tak prostě číhejte na pátek. Uh, uh, e, v pátek dětem skončí škola, a takže v sobotu chodí na veletrh děti. takže v sobotu jsme se rozhodli dětem. My vždycky jsme dělali takový zábavný koutek pro děti, kde jsme se snažili ve spartánských podmínkách hluku světa knih natočit dětskou audioknihu. Tak to se omlouváme, to nejde, když tam nebudeme, ale můžete si koupit nějaké audioknihy dětské s se celou 30%. A v neděli nás čeká. To řekněte, ať taky něco. V neděli říkáš. nás čeká. Uh, překvapení. Překvapení. V neděli vás čeká překvapení nás, ne? My jsme nepřekvapení, my to víme, my to připravíme, ale vás čeká překvapení. Takže sledujte náš Facebook, čte, čtěte naše newslettery, protože každý den od čtvrtka do neděle bude zároveň chodit newsletter s připomínkou té akce, té slevy a zároveň důležitá věc, v neděli bude také vyhlášení soutěže No, to bude v neděli vrcholit, ale vyhlásíme až v pondělí. Přece nebudeme chodit v neděli do práce, v neděli se nedělá. Ale my ho v neděli zpracujeme a vyhlásíme v pondělí. Celé ty čtyři dny, tak jako na každém světě knihy, i na tomto virtuálním světě audioknihy, budete moci soutěžit o, o hodnotné ceny. Tentokrát tím, že to je virtuální, a my vám nemůžeme ukázat na poličku a říct, vyberte si tak vám dáme voucher, víte, co vítě, to je voucher, milé děti. Tři, tři, tři vítězové získají voucher na nákup čehokoliv na ty panu CZ, tak nezapomeňte odebírat newsletter a číst Facebook, ať vám ta soutěž neuteče. Kdokoliv se zúčastní soutěže během těch čtyř dní bude zařazen do slosování a vyhlásíme to v pondělí. Takže v pondělí. Já jsem se úplně spotil z toho, když jsme toho řekli. Co jsme zapomněli říct? Prosím vás, hlavně poslouchejte audioknihy v jednom kuse a poslouchejte naše audioknihy. A zřejmě už jsme přesáhli stopáž asi tak o 300%. Tak já bych to s dovolením ukončil. Ano. E, jo, takže vám děkujeme za pozornost. Já jsem si to náramně užil. E, doufám, že jsem nebyl až moc vtipný, případně moc trapný, když tak mě to odpuste. A e, uslyšíme zase u nějakého našeho podcastu či jiné slavné příležitosti. Um, zejména v newsletteru a na Facebooku. Ty určitě se všichni zúčastněte našeho světa audioknihy a zkuste se užít s náma stejně jako každý rok svět knihy. Jo, a smrt koronaviru, jsem zapomněl říct ještě. Děkujeme. Pa, pa, la, pa. Hele,